ve směru na rozvod. Desítku a pak mi dávala hotovost. Nyní mi můžeš jednoduše poslat tvoje záběry. Odkaz najdeš v popisku videa. Děkuji. Jo, vole, to je tak těžké na ty čtvrtky aspoň. Pičo! V pohodě, nebo chcete nějak pomoct? Ne, v pohodě, upadlo kolo. Jo, takhle. Nám šroubí, co vypadly. Jo, takhle, tak to vám asi pomůžu. Dobrý, není zatím. Si až prdel, vole. Pičo! Já mám...